Tak vy víte, že já bych měl povídat o povstání mexických katolíků ve 20. letech 20. století, ale já na to půjdu trochu od lesa, zdánlivě, než se dostaneme k té vlastní kristiádě, k průběhu toho povstání, k příčinám a také jaksi k vyznění celé té události, k důsledkům, dopadům, které měla. Tak se nejprve chci zamyslet, nebo zamysleme se nad tím vlastně, z jakých ideí, nebo proč vlastně k tomuto povstání muselo dojít, a to nejen v Mexiku, ale i v mnoha jiných státech. Novověk, celý vlastně novověk, počínaje protestantskou vzpourou Martina Luthera 16. století a navazující v uvozovkách reformátoři přes osvícenství až po totalitní režimy 20. století. To všechno je jedno velké bitevní pole, kde na jedné straně barikády stojí katolická církev a společnost nebo státy, v nichž nejen život jednotlivce, ale i život veřejný je křesťanstvím formován. A na druhé straně té barikády pak stojí síly organizovaného naturalismu. To je termín, který používal jeden významný irský kněz, autor celé řady knih o sociální nauce církve, síly organizovaného naturalismu. Co tím myslíme, tím naturalismem? Naturalismem se myslí filozofický směr, který učí, že lidský rozum je zcela svrchovaný, že si zcela vystačí, že nepotřebuje zjevení, že popírá vlastně důležitost a potřebu zjevení pro orientaci v lidském životě. A proto také aktivně vystupuje, bojuje proti nadpřirozenému řádu, což se pak prakticky třeba uplatňuje v tom boji za odluku státu od církve a za ty novodobé svobody a podobně. Tak to je to praktické vyjádření toho názorového směru zvaného naturalismus. A organizovaný naturalismus, no právě proto, že to není jenom postoj jednotlivců, ale je to vyznění kolektivní nálady nebo kolektivního přesvědčení. To znamená, tam je nějaký velký skupinový zájem na prosazení, na veřejné prosazení této ideologie, tak, aby to byla tato ideologie, nikoli katolická víra, která formuje život ve společnosti. Velmi dobře, jako my mentalitu toho organizovaného naturalismu, této novověké revoluce, velmi dobře ji vyjádřil Monsignor Gaume, Francouz tedy, ale mimo jiné také profesor teologie na Pražské Karlově univerzitě, když vysvětloval povahu francouzské revoluce. Já budu citovat z toho jeho díla. Kdybyste strhli masku z tváře revoluce a zeptali se jí, kdo vlastně si, odpověděla by vám. Nejsem tím, za koho mne mají. Mnozí o mne hovoří, ale málo kdo mne zná. Nejsem utajený karbonář, ani pouliční násilí, ani přechod od monarchie k republice, ani nahrazení jedné královské dynastie jinou, ani narušením veřejného pořádku. Nejsem řev Jakobínů, ani boj na barikádách, ani drancování, ani žhářství, ani agrární reforma, ani gilotína. Nejsem Marat, ani Robespierre, ani Babév, nejsem Mazzini, ani Košut. Tito nejsou já, jsou mými syny. Tyto záležitosti nejsem já, jsou mým dílem. Tito muži a tyto záležitosti ty pomíjí. Já jsem trvalým stavem.
Já jsem nenávist každého náboženského a společenského řádu, který nebyl ustanoven člověkem a v němž není člověk králem a Bohem zároveň. Jsem prohlášením práv člověka proti právům božím. Jsem filozofií vzpoury, politikou vzpoury, náboženstvím vzpoury. Jsem ozbrojeným nihilismem. Jsem založením náboženského a společenského řádu na vůli člověka proti vůli boží. Jedním slovem jsem anarchií. Neboť jsem svrhl z trůnu Boha a nahradil jej člověkem. Proto se jmenuji revoluce, což znamená zvrácenost. Nebo to, co podle věčného zákona má být vysoko, já snižuji. A co má být nízko, já vyvyšuji. Tohle je velmi užitečný citát, protože si můžeme na něm dobře uvědomit, že ty novověké revoluce nespadly z nebe. No z nebe vůbec ne, že? Ale že mají úplně jiný původ, jiný počátek. Že ten zdroj inspirace těchto revolucí, nebo té revoluce s velkým R, že je z doby ještě dokonce před stvořením Adama. V tom počátečním Luciferově non serviam, nebudu sloužit, nebudu Bohu sloužit, neuznám Bohem daný řád. Uspořádám si svět a také svůj život podle vlastních představ, nikoli podle božích. Toto je základní myšlenka té revoluce, jak ji definoval a správně Monsignor Gaume, a která se pak prakticky projevila v těch fázích té novověké revoluce, od té Lutherovy vzpoury až po tu dnešní dobu, v ní žijeme. Ta vzpoura pouhého tvora proti stvořiteli. A to je skutečně základní motto moderních dějin, nebo vůbec lidských dějin. Je to rozdělení světa do dvou táborů. Účastníci exercicí podle svatého Ignáce si jistě vybaví, vzpomenou si na to kázání o dvou praporech. Kristův tábor, tábor nepřítele. Kristův prapor, že svatý Ignác jako bývalý voják používá tuto terminologii, ale je v tom hluboká pravda. Svět po pádu Adamově, po hříchu, je rozdělen na tyto dva tábory. Dobře, také mimo jiné, vlastně to je základní myšlenka, nebo úvodní myšlenka encykliky Lva XIII. Papeže konce 19. století, druhé poloviny 19. století, encyklice o svobodném zednářství, Humanum Genus. To je encyklika odsuzující svobodné zednářství, objasňující ty základní principy, zásady, z nichž tato základní hybná síla toho organizovaného naturalismu jak si vychází a zdůvodňuje, proč tedy musí být církví nejen odmítnuta, ale slavnostně odsouzena. A celá ta encyklika začíná těmito slovy. Pokolení lidské se rozdělilo na dva tábory, stojící v ostrém protikladu, a to již tehdy, když závistí ďáblovou hanebně odpadlo od svého stvořitele a dárce nebeských darů, od svého Boha. A z těchto táborů jeden se ustavičně bije za pravdu a ctnost, druhý za to, co je s pravdou a ctností v rozporu. První tábor je královstvím božím na zemi, pravá to církev Ježíše Krista, a ti, kdo k němu chtějí přináležet z hlouby své duše, s cílevědomým úsilím o spásu svou, jsou ponoukáni k tomu, aby sloužili Bohu a jeho jednorozenému synu celou svou myslí s nejvyšším vypětím své vůle. Druhý tábor je královstvím satanovým. Jemu jsou poddáni všichni ti, kdo se řídí neblahým vzorem svého vůdce a prarodičů. Vzpírají se uposlechnout věčného zákona božího a mnoho věcí podnikají bez ohledu na Boha, mnoho pak proti Bohu. Toto dvojí království, jež se podobá dvěma obcím, řízeným protichůdným zákonodárstvím a sledujícím protichůdné cíle, jasně zřel a popsal svatý Augustín a těmito slovy stručně a výstižně vyjádřil příčinu, jež oběma dala vznik. Svatý Augustín říká,
nebo píše, 2 lásky splodily 2 obce. Pozemskou totiž láska k sobě, ústící až v pohrdání Bohem, nebeskou vpravdě láska k Bohu, ústící až v pohrdání sebou. Konec citátu. Či vidíme, tady není nějaký neutrální prostor, nějaký terén mezi těmito 2 tábory, kde bychom se mohli volně pohybovat, aniž bychom patřili k jednomu z nich. Celé lidstvo po celou dobu je rozděleno do těchto 2 táborů. A jsou to tábory, které vedou o naše duše boj. Čili hovoříme-li tu o podmínkách spravedlivé války a podobně, je třeba si uvědomit v té duchovní oblasti, na té duchovní úrovni, že jsme ve válečném stavu. A to je trvalý stav zapříčiněný pádem do hříchu. Po pádu andělů i člověka je ten válečný stav, ten zápas o duši, je něčím nevyhnutelným. Proto by nás nemělo překvapovat, že za situace, kdy ty síly organizovaného naturalismu získávají tedy půdu pod nohama, že se snaží přednostně zaútočit právě na taková území a takové společnosti, kde katolická víra jako úhlavní nepřítel těchto sil je nejrozšířenější. Nikoli náhodou v Evropě, že se tyto síly zaměřily na Francii jako první dceru církve. Plody francouzské revoluce dodnes velmi živé, že jsou toho svědky. Zcela jistě tyto síly měly svoje zájmy nebo uplatňovaly svoje zájmy také při rozpadu těch posledních pozůstatků středověké christianitas na sklonku první světové války, kdy pravda tehdejší Rakouská říše již byla pouhou skořápkou připomínající tu zašlou slávu křesťanstva, protože ten vnitřek již podléhal liberálním osvícenským myšlenkám. Nicméně i tento pozůstatek bylo zapotřebí odstranit. Na americkém kontinentě, o němž bude především řeč v této přednášce, stály ty síly organizovaného naturalismu a primárně tedy svobodné zednářství prakticky za všemi revolucemi, které zde proběhly. A to včetně té revoluce americké, která pak dala vznik Spojeným státům americkým. Ale pokud se zaměříme na Střední a Latinskou Ameriku, tam to platí také. Určitě je mnohým z vás třeba známé jméno ekvádorského prezidenta Gabriela Garcia Morena, skutečně výjimečná osobnost, katolík, který dal Ekvádoru katolickou ústavu, a kdyby právě nebylo atentátu spáchaném svobodnými zednáři, že, tak by určitě Ekvádor dal i ostatním zemím Latinské Ameriky dobrý příklad. Mezi ovšem ta největší pronásledování katolíků v Latinské Americe ve 20. století patří ta perzekuce, o níž bude dnes večer řeč, a to je Mexiko 20. a 30. let. A já se tomu tématu chci věnovat nikoli jenom proto, abychom tím vyplnili případnou mezeru ve vzdělání, protože o této etapě novodobých dějin se toho ve škole pravděpodobně mnoho nedozvíme, nebo ze sdělovacích prostředků, ale taky proto, abychom se tím příkladem, tím statečným zápasem Kristu věrných Mexičanů také inspirovali, abychom si z nich vzali příklad poučení. Boží prozřetelnost tomu chtěla, aby v čase, kdy se pro to celosvětové pronásledování církve kladou mocenské základy, tedy v tom našem současném čase, v té naší době, aby vznikl, aby se natočil celovečerní hraný film
o této sebeobrané válce mexických katolíků, jimž byla vyhlášena válka mexickým státem, mexickými vládami, jež upadly do rukou té fanatické zednářské sekty. Ten film se jmenuje Cristiada, měl premiéru v Mexiku v dubnu letošního roku a nyní je také, to je tedy španělská verze toho filmu, a anglická, nebo verze tedy s anglickým dubbingem, která nevím, jestli odpovídá přesně ve všem tomu původnímu španělskému. To je natočený v angličtině i v té španělské verzi. Vážně? Aha, tak. Takže tam to Aha. Mexické právě. Ano. Tak do amerických kin ten film šel v pátek, tuším, 1. června. Jo? Čili pokud se chystáte v nejbližších dnech do Ameriky, tak zajděte do kina, pak nám povíte, jaké to je. Protože nečekám, že bychom se mohli v dohledné době setkat s českým dubbingem, nebo že by se to tedy promítalo v českých kinech. Ale časem jistě už budou nějaké kopie k dispozici, alespoň z té anglické verze. Ty si chtěl, Ignáci? Za rok nám to tady promítnete. Jako kino, jako celovečer, dobře. Tak ale, abychom měli takové trochu entrée k tomu tématu Cristeros, tak Karel Šimek stáhl takový trailer, že jo, takovou tu upoutávku na ten film, takže se teď podíváme na tu upoutávku a pak půjdeme přímo do nitra těch bojů. Já bych ještě doplnil, že distribuční název toho filmu v Americe není Cristiada, ale Pro větší slávu překladu. Asi to bylo moc provokativní. Mexico is under siege. A plot to poison the minds and hearts of our people, to turn them into religious fanatics, this evil, this threat. It will not be tolerated. You're an army fighting for God and for the church. We will fight with honor and dignity. In the United States, we've been following your war with the Catholic Church. I would hardly call it a war. There is a time for peace, a time for war. Even if I were younger, I would not fight. You cannot fight for something you don't believe in. I believe in freedom. The fate of Mexico, it's in God's hands, not yours or mine. This will be one of the most important battles of our struggle. If you lose this war, we're not gonna lose this war. Why are you here? We want to be Cristeros. Cristeros. Yes. We are going to send a message that freedom is our lives. And we will defend it or die trying. ¡Que viva Cristo Rey! ¡Que viva Cristo Rey! Tak my jsme tam slyšeli ten pokřik těch ozbrojených katolíků Viva Cristo Rey, což znamená ať žije Kristus král. To bylo to hlavní bojové heslo, které jim dalo označení Cristeros, Kristeři česky. No. Ale původně to nebylo označení, které by si dali sami. Tak jim říkala ta federální armáda. A oni si to pak později osvojili, tedy, jo, že se to tak ujalo, ale nevzešlo to tedy od nich původně. Nicméně to heslo, to je, tím heslem oni jaksi prokazovali svou příslušnost od samotného počátku, kdy to povstání vypuklo. Ale ještě než se budeme zabývat přesně tím průběhem
Kristiády. Tak abychom pochopili ten kontext, tak je dobré nahlédnout aspoň krátce, velmi krátce do dějin moderního Mexika, abychom některé ty souvislosti pochopili, aby nám byly více zřejmé. Všichni asi víme, že na území Mexika původně byla aztécká říše, pohanská aztécká říše, praktikující mimo jiné rituální obětování, že dětí svým modlám, což také patřilo mezi ty dobré plody té konkisty španělské v 16. století, spojené také, jaksi kromě toho politického dobytí a určitého také, všem bohužel tedy, určitého hospodářského jaksi dobývání nebo vykořisťování. To je jistě spojené i pak s otroctvím a podobně, čili taková stinná stránka této doby, ale tou kladnou stránkou je, že s tím španělským obsazením tohoto území také přišli právě misionáři, a ti nejen tedy se snažili christianizovat toto území, ale také usilovali právě o zničení této pohanské kruté praxe. Nicméně přes veškerou snahu se to těm misionářům nedařilo, nebo ty úspěchy byly velice jako malé. Ovšem přišla pomoc z hůry, mimořádná pomoc z hůry, kdy se v roce 1531, 9. prosince, na kopci Tepeyac zjevila Panna Maria, že malému chlapci, on nebyl zas tak malý, ale Juan Diego, dobře znáte asi ten obraz Panny Marie na té tilmě, na tom obleku, který měl na sobě. Dodnes je to nejuctívanější obraz vůbec na celém americkém kontinentu. Do roku 1539 se obrátilo na 8 milionů Aztéků. Čili to, co se nepodařilo těm misiím, kde to bylo v počtu několika tisíc třeba, jo, tak za tak krátkou dobu na 8 milionů Aztéků. V době, vlastně, kdy Evropa přišla o podobný počet duší. Na základě tedy té protestantské vzpoury. Čili zajímavé i z hlediska jako toho numerického srovnání. A tím byla skutečně ta evangelizace, ta christianizace Mexika dokonána, završena. A v té souvislosti je zajímavé i to označení Panny Marie Guadalupské, že to Guadalupe, když se jaksi dohadovali jazykovědci vlastně o tom, co to slovo znamená, tak dospěli. Dnes je převládající mínění takové, že to není španělské jméno, ale že to pochází z nějakého místního nářečí. Coatlapeuch znamená rošláplaj jsem hada. Jo, a v tom, jakým způsobem oni přepisují tento termín, tak se těm jazykovědcům zdá, že ta Guadalupe právě odkazuje na ten motiv Panny Marie, která drtí hlavu hada, nepřítele. Snad právě proto se ty síly zla, toho organizovaného naturalismu, zaměřily právě na toto území. Jo, i zde je to bojové území mezi Pannou Marií a nepřáteli, mezi církví a jejími nepřáteli. O tom, že právě Panna Maria Guadalupská je taky terčem nenávisti, předmětem nenávisti těchto sil, svědčí také ta událost ze 14. prosince 1921, kdy vládní agenti umístili bombu do květinové vázy pod tím zázračným obrazem. Ta bomba vybuchla během pontifikální mše, byla poničena podlaha, oltář, vitrážní okna byla vytlučena, ale nikoho to nezabilo. Nikoho to nezabilo, jen lehká zranění. Obraz zůstal neporušen, přestože vše okolo bylo tedy poničeno. A zachránil jej velký mosazní krucifix, který v důsledku toho zásahu byl ohnut. Potom, jestli ještě budeme mít čas, já mám některé fotografie
připravené, tak jedna z těch fotografií je právě fotografie toho krucifixu. A když jdeme do vzdálenější minulosti, tedy do 19. století, tak si všimněme alespoň těchto některých základních bodů těch mexických dějin. V roce 1821 Mexiko vyhlásilo nezávislost na Španělsku. Ovšem nebylo to z důvodu, jak bychom se mohli domnívat, z důvodu vzpoury těch místních třeba liberálů, tak jak to bylo v případě některých těch jiných osvobozeneckých hnutí, ale bylo to z popudu konzervativních sil a monarchistů v Mexiku. Protože oni tehdy na Španělsko pohlíželi jako na příliš liberální, což v zásadě byla pravda. Tehdy se ty liberální síly ve Španělsku dostaly k moci a Mexičané chtěli právě se od toho vlivu nějak jako uchránit. Takže proto taky to vyhlášení nezávislosti mělo podporu celé církevní hierarchie třeba v Mexiku. Jo? Ale protože neměli žádného jaksi perspektivního monarchu ve svých řadách, tak se původně obrátili na zahraničí, hledali někoho mimo, tedy hranice Mexika, ale neúspěšně. Nakonec byli donuceni si tedy vybrat z vlastních řad politika, vojáka Agustína de Iturbide, který byl tedy prohlášen císařem, prvním panovníkem samostatného Mexika. Nebyl to tedy žádný liberál, svobodný zednář, byl to katolický monarcha. No, to velmi nelibě nesly ty nepřátelské síly. A ty nepřátelské síly nepůsobily pouze na území tedy samotného Mexika, ale především na území severního souseda, na území Spojených států. Po celé dějiny moderního Mexika Spojené státy aktivně zasahovaly a dodnes zasahují do těch událostí mexických. Politicky, finančně i vojensky podporovali všechny ty zednářské protikatolické vlády, o kterých ještě bude řeč. A to včetně té vlády prezidenta Calese, o kterém také ještě uslyšíte, která rozpoutala jednu z těch nejkrvavějších perzekucí v dějinách protikatolických. Ale zpět k tomu Agustínovi. To jeho postavení nebylo silné, byl to velmi mladý stát, takže došlo ke vzpouře poměrně krátce po jeho nástupu k moci. Republikáni úspěšně vyvolali vzpouru proti němu. On byl nucen abdikovat v roce 1823, pobyl krátce v Itálii v exilu, pak se vrátil, byl odsouzen k smrti zastřelením a bylo po monarchii. Když jsem zmiňoval právě tu americkou angažovanost, nebo angažovanost Spojených států amerických, tak jsem měl na mysli Joela Poinseta, což byl první americký ministr pro Mexiko, tehdy ještě neměli svého velvyslance, ale přímo ministra jmenovaného pro vztahy s Mexikem, který velmi aktivně šířil tu zednářskou ideologii, sám pomáhal při zakládání loží v Mexiku. A v roce 1833 byly vydány první proticírkevní zákony. Kněží mimo jiné nesměli učit, třeba v veřejném školství a podobně. O tom silném postavení svobodného zednářství v Mexiku svědčí slova prezidenta Gila, což je nástupce toho prezidenta Calese z roku 1929. Toto řekl. V posledních letech se v Mexiku stát a svobodné zednářství stalo jedním a tím samým. Pochopitelně s tím je spojená, o to usilovaly vlastně tyto síly. Kdekoliv se dostali k moci, odluka státu od církve. A jak si na tomto příkladu můžeme, nebo na těch slovech prezidenta Gila, jak si můžeme dobře na tom uvědomit, že když ti, kdo jako usilují o takzvanou náboženskou neutralitu státu, říkají, my nemáme nic proti katolické církvi, ať si každý soukromně vyznává jakékoliv náboženství. My pouze chceme, aby ten stát byl nábožensky neutrální. Ale tady vidíme na slovech právě toho Gila, že jim vůbec nejde o neutralitu státu.
Nebude-li ten stát se řídit, zachovávat zákony boží, no tak zákony, kterými se bude řídit, tak to budou velmi pravděpodobně prostě zákony protibožské. Že stát nikdy vlastně nábožensky neutrální přesně vzato být ani nemůže. To je právě ten liberální klam, protože když je sesazen Bůh z trůnu, že ten trůn nemůže zůstat uprázdněn, vždy ho něco nebo někdo nahradí. Nějaká základní, prostě nějaké pravověří, nějaká ortodoxie společenská, která nahradí pravé náboženství. Čili ideově, světonázorově, nábožensky stát nemůže být neutrální, což velmi dobře vidíme právě na příkladu Mexika. V roce 1836 vypukla Texaská revoluce, Texas byl odtržen od Mexika, byla vyhlášena Texaská republika, Mexiko ji nikdy neuznalo, považovalo ji vždy za vlastní vzbouřenecké území. To je vlastně to území současného Texasu, části Oklahomy, Nového Mexika, Kansasu, Colorada. V roce 1845 tuto republiku anektovali Spojené státy. A vznikl spor s Mexikem o západní hranici, tedy teritoriální spor. To je příčinou mexicko-americké války. Z jejíhož průběhu jsme včera, nebo někteří z vás jste viděli ten film Prapor svatého Patrika. V 50. letech ta dekatolizace Mexika pokračuje. Církev byla donucena vzdát se majetku s výjimkou kostelů. Prezidentem se stal Benito Juárez, který byl podporován Spojenými státy. Ten prováděl velmi prakticky tu odluku státu od církve. Státní úředníci měli zákaz účastnit se bohoslužeb. Za Juáreze v Mexiku byly uzákoněny občanské sňatky, církevní sňatky stát neuznával a byl legalizován rozvod, čili již v 50. letech 19. století. Konzervativní síly v Mexiku hledali oporu v Evropě, chtěli Juáreze svrhnout, nakonec se jim to také podařilo, a to s podporou Napoleona III., který tam nesledoval ani tak nějaké ideové, že víme, že on zrovna nebyl žádným konzervativně smýšlejícím panovníkem, ale on tehdy požadoval splacení dluhů, jako i jiné evropské státy, po Mexiku. No a těm konzervativním silám v Mexiku se to hodilo, že? Takže se spojili s Napoleonem a Napoleon dobil Mexico City, hlavní město, svrhli Juárezovu republiku a nastolili opět monarchii. A jakou monarchii? Habsburskou. To možná víte, že se vlastně Habsburkové po krátký určitý čas vlastně stali panovníky nad Mexikem, kdy mexická koruna byla nabídnuta arcivévodovi Maxmiliánovi, to byl vlastně bratr Františka Josefa I., který pak byl s pomocí Francie dosazen jako císař Maxmilián I. Přestože Spojené státy s tímto nesouhlasili, neměli momentálně sílu ani čas se tím nějak zabývat, takže nějak aktivně nezasáhli. To z toho důvodu, že v USA zrovna probíhala občanská válka, takže měli svých starostí, svých problémů až nad hlavu. Ale ví se, že Lincoln třeba ten stranil Juárezovi, ten byl na straně Juáreze. Ovšem celá tato věc skončila naprostým fiaskem. Mexičtí konzervativci vkládali naděje do někoho, kdo vůbec pro takový úkol asi nebyl ani vhodně disponován. Když byl prohlášen císařem v roce 1864, kdy připlul s dobrovolnou armádou, v níž také bylo nemálo Čechů, tak pochopitelně narazil na ten odpor těch republikánských povstalců, ti odmítli uznat císařství. A on v předtuše právě případného neúspěchu nebo
nebyl připraven na nějaký takový na čelnou konfrontaci, se víceméně stáhl do ústraní a nikdy aktivně neprosazoval ty požadavky nebo ty postoje zastávané těmi konzervativními kruhy v Mexiku. A to včetně těch nároků církve, třeba týkající se restituce zabaveného majetku, podobně. Aktivně podporoval náboženskou svobodu v tom liberálním duchu a tak podobně. Když skončila americká občanská válka v roce 1865, tak už se Spojené státy začaly tedy angažovat v Mexiku, podporovali otevřeně povstalce, donutili Francouze se stáhnout, ti zase taky měli plné ruce práce už zase v Evropě, protože se chystali vlastně na konfrontaci s Pruskem. Manželka císaře Maxmiliána Carlota, jak jí říkali v Mexiku, to byla dcera dánského krále, ta odcestovala do Evropy, hledala pro svého muže podporu v Paříži, ve Vídni, u papeže, ale neúspěšně. Nakonec se psychicky zhroutila a Maxmilián se ani o tom nedozvěděl, vlastně jeho udržovali jaksi v klamném přesvědčení, že Charlotte jí zemřela. Že on zůstal v Mexiku. Byl zrazen, on se opevnil v klášteře de la Cruz, pak byl osobou ze své stráže zrazen, vydán do rukou válečného soudu a zastřelen. Přenesme se na konec 19. století do času takzvaného porfiriátu. To je nazváno podle prezidenta Porfiria Díaze, který byl prezidentem po 2 období. Zvláště to druhé trvalo delší dobu. Na mexické poměry 1884 až 1911. Je to druhé období toho porfiriátu. Díaz byl mnohem vstřícnější k církvi, neuplatňoval ty protikatolické zákony, umožňoval nebo toleroval i svobodný rozvoj těch církevních aktivit, včetně sociálních, charitativních, školských, ale nikdy neumožnil vznik katolické politické strany, která by sdružovala katolíky nebo hájila katolické zájmy v politice. To se stalo až o něco později, až za jeho nástupce v roce 1911, kdy vznikla Národní katolická strana, která tehdy slavila poměrně úspěch, když jenom lokální, zvítězila ve 2 státech. Mexiko je federace, že má řadu států a tato strana tedy ve 2 státech, ve státě Jalisco a Zacatecas, uspěla tak, že se podílela na sestavování vlády, ale i ty byly velmi dočasné, myslím tedy ty místní, regionální vlády. Pak situaci zkomplikoval vojenský puč generála Huerty, který místo, aby věci nějak pomohl, když už víceméně se ta situace aspoň nebyla tak jako radikálně ze strany státní moci, tak vyhraněná vůči katolíkům, tak toto zase zmobilizovalo ty nejradikálnější zednářské liberální síly a ty začaly obsazovat církevní nemovitosti, včetně kostelů, uvěznili řadu biskupů, kněží, řeholníků. A toto celé nakonec vyvrcholilo, oni pak se jim podařilo zorganizovat ústavodárný sněm a vyhlásili novou ústavu. A to je klíčová událost, protože na tuto ústavu se potom všichni ty pozdější vládcové protikatoličtí na ní se budou odvolávat a z ní budou těžit. Rok 1917, již tak tedy osudný rok pro svět, tak v tomto roce tedy vzniká v Mexiku nová ústava, která uzákoňuje nebo jakýmsi způsobem do toho základního zákona země zahrnuje všechny ty předchozí proticírkevní, tu předchozí proticírkevní legislativu. Včetně toho, že sňatek je tedy pouze občanským svazkem, ale přidali se k tomu i nová opatření. Stát určuje počet kněží. Kněží nemexického původu jsou vyhnáni ze země, jsou zabavovány tentokrát už i kostely, čili i kostely jsou vyvlastněny.
Kněží mají zákaz působení ve školách, jsou zakázány řeholní sliby a bohoslužby mimo kostely. Církev se nesmí vyjadřovat ke společenským a politickým událostem na adresu vlády, politiků, což nakonec vede k tomu, že většina hierarchie vlastně biskupské se dostává do exilu. Ti pak vydali protest v dubnu 1917 a s požadavkem tolerance. V roce 1920 na dobu 4 let se stává prezidentem Álvaro Obregón, který původně byl v tom radikálním protikatolickém táboře, který si říkal Jacobinos, nebo Jacobinos, čili jasná inspirace zase francouzskou revolucí, že jo, právě tou nejkrvavější tváří francouzské revoluce. Ovšem on zaujal poměrně umírněný postoj. A tu proticírkevní politiku neprovádí tak důsledně. A je to právě za té jeho vlády, kdy došlo třeba k tomu bombovému útoku v bazilice Panny Marie Guadalupské, ale údajně to nebylo na jeho popud. Ani o tom údajně nevěděl, když k tomu došlo. Nebo se to dozvěděl ex post. Ta situace se ale pak dramaticky zhoršuje nástupem Plutarka Eliase Kalese. Já tady koukám, Karel už ty obrázky si tam dohledal, tak to je prima, že to dokládá ta moje slova obrazem. Toto je prezident Kales, možná si tu tvář vybavujete, je tam tedy jenom ta podobnost, že? Ale v tom filmu Kristiáda tam on taky vystupuje, jak tam tak horlí, že? Proti katolíkům, tam z toho stupínku, tak to je on. Prezident Kales, který zaujal tu nejtvrdší vůbec proticírkevní linii. Byl prezidentem v roce 1924 až 1928. On pocházel ze severu Mexika, právě ten sever, když se podíváme na to složení obyvatelstva z hlediska náboženského, tak nejkatoličtější byl ten střed a řekněme střed, jih, ale i západ, kdežto ten sever, ta oblast, to území blízko Spojených států, to bylo, řekněme, nejvíc pod vlivem těch liberálních sil. S jeho podporou v roce 1925 vznikla schizmatická národní církev mexická v čele s takzvaným patriarchou Pérezem, což byl 73 let starý kněz, bývalý svobodný zednář, již předtím byl suspendován. Tato schizmatická církev ovšem nebyla nějak zvlášť populární, pouze měla tu státní podporu, takže určitou část kněží, tedy na základě různých pobídek i finančních, jak si odloudila nebo je uvedla nebo přivedla k odpadu. Ale zajímavé na této schizmatické církvi je to, že kněžský úřad byl povolen jen ženatým. Že tady celibát byl nejen zrušen, ale zakázán. Za toho Kalese docházelo k uzavírání konventů, kostelů, škol, siročinců, které nějak spravovala, nebo kde byl vliv církve. Kales ten velmi důsledně aplikoval tu ústavu z roku 1917. Ten prohlásil, že neustoupí ani o milimetr, že právě to je jeho hlavní politické krédo, je důsledně prosadit všechny ty myšlenky. Ještě vylepšil vlastními zákony, Kalesový. Tak, v červnu 1926 vydává sám 33 článků takzvaných Kalesových zákonů, které ještě právě stupňují tu perzekuci. Od této chvíle všichni kněží musí mít státní souhlas. Teď nemluvím o té schizmatické, teď mluvím o katolické církvi, čili způsobit smí jenom ten, kdo má kněžský souhlas. Církevní úřady, všechny jsou obsazovány státem. Kněží mají zakázáno nosit kněžský oděv a tak se odlišovat od ostatních. A tak dál, těch jednotlivých bodů je celá řada. Jak reagovali na tuto situaci katolíci? Jak reagovala církev a církevní hierarchie? V roce 1925
Byla založena Národní liga na obranu náboženské svobody. Tou náboženskou svobodou se ovšem nemyslí náboženská svoboda v tom liberálním pojetí, tak jako dnes, ale na obranu svobody církve, aby církev mohla svobodně působit. To je to správné chápání náboženské svobody. A ta do září 1926 měla na 1 milion členů. Čili to nebyla nějaká zanedbatelná prostě skupinka, že, několika excentriků, ale skutečně velké lidové hnutí. A těm se tehdy dařilo mobilizovat katolíky ve Spojených státech i v Evropě, když tady Petr Bahník zmiňoval některé ty časopisy těch katolické, které tady vycházely, že jo, tak o té situaci v Mexiku se vědělo, že jo, i mezi těmi takzvanými řádisty a podobně, protože se o tom v těch časopisech u nás také psalo. Ve spolupráci s Union Popular, založené roku 1923 Anakletem Gonzálesem Floresem, později vlastně, který zemřel mučednickou smrtí, dnes patří mezi ty blahoslavené mučedníky, Cristeros, ano, to je Flores, tak nejprve vzdorovali občanskou neposlušností. Čili používali ty první měsíce pouze nenásilné prostředky. Inspirovali se tehdy Volksbund tou německou sebeobranou katolíků za Bismarcka. Všem pak došlo k naprosto zlomové události. Mexičtí biskupové se schválením svatého stolce vydali v červenci pastýřský list, kterým vlastně vyhlásili fakticky jakýsi interdikt nad Mexikem. V praxi to znamená, že zrušili konání veškerých veřejných bohoslužeb na území Mexika. Čili pokud ještě někde působili kněží v kostelech se státním souhlasem a podřídili se jaksi tomu interdiktu mexických biskupů, tak ty kostely pak vzali prázdnotou. Věřící by tam kněze nepotkali. Bohužel, týkalo se to ovšem i vysluhování jiných svátostí, takže tehdy bylo velmi obtížné třeba sehnat kněze, který by vám pokřtil dítě, nebo konat církevní pohřeb a podobně. To bylo obtížné. Samozřejmě byla tady ta podzemní, že, složka, to znamená, tyto obřady se konaly, že jo, stejně tak, jako byly potají konány bohoslužby, sloužila se mše svatá, tak se také křtilo, ale řeč je tady o těch veřejných bohoslužbách. Proč toto ti biskupové učinili? Oni se domnívali, že právě touto cestou přispějí vlastně k vyvolání odporu mexických katolíků, mexického lidu proti tomu režimu. A že režim bude muset z těch proticírkevních postojů alespoň ustoupit. To se jim jako v zásadě povedlo, ale možná mnohem víc, než si mnozí z nich přáli. Vypuklo totiž lidové povstání, především na venkově. Ono v první fázi šlo teda jenom o nějaká izolovaná povstání lokálního charakteru ve středozápadu země. To ovšem zaskočilo obě strany. Jak vládu, která s něčím takovým nepočítala, že by se katolíci postavili na ozbrojený odpor. No ale i ty biskupy, protože ti přeci jenom spíš upřednostňovali nějaký, řekněme, dialog nebo alespoň používání teda takových nátlakových prostředků, které by pouze, řekněme, vedly k nějaké toleranci nebo k zmírnění těch opatření proticírkevních. No a právě zde jsou počátky té La Cristiády, která trvala všehovšudy 3 roky. Nyní se tedy pojďme věnovat té Kristiádě samotné. Kristiáda to byl gerilový typ občanské války. Zatímco, jak jsem říkal, v té první fázi, kdy to skutečně vznikalo spontánně v jednotlivých místech, tak se to začalo
během toho času slévat v jeden celek. Nemělo to sice sjednocenou řídící strukturu, bylo tam vždycky víc těch, nicméně bylo tam povědomí, byla tam společná vůle a spolupráce všech těch jednotlivých buněk odporu. V roce 1926, čili na počátku, bychom těch kristerů napočítali na takových asi 12 000. A Kales měl po ruce asi 50 000 mužů ve zbraní. No, či hned na počátku byla zřejmá převaha těch federálních, těch vládních sil. Teď Kristeros pochopitelně měli naprostý nedostatek zbraní, munice i peněz na obstarávání všeho potřebného. Ale už od samotného počátku dosahovali značných úspěchů. To, což bylo dáno také právě tím, že to byly ty místní povstalecký oddíly, které dobře znali terén a podobně, takže ti lidé pocházeli z míst, zpravidla z míst, kde bojovali, což jim zase umožňovalo právě třeba napadat ty federální síly, že jo, ze zálohy podobně, takže už od počátku ty síly byly jakoby na bojišti potom sice ne početně, ale ve výsledcích poměrně vyrovnané. Ke konci války měli Kristeros asi takových 50 000 bojovníků, takže ten jejich počet, přestože také samozřejmě umírali, tak ten jejich počet rostl. Odkud se rekrutovali ti bojovníci? Většinou to byli lidé venkova, z toho rolnického stavu a z menších měst. Sedláci, řemeslníci, prostí lidé. Podporováni mnoha kněžími a vzdělanci. Jo, ale ti, kdo vzali jaksi tu zbraň do rukou, většinou to tedy byli lidé z venkova a menších měst. Co je ale na tom podstatné? Rozhodně se jednalo o spontánní lidové povstání. Čili nebylo to povstání, které by řídila nějaká elita, nebo nějaké bohaté vrstvy, aristokracie, nebo mexická buržoazie, podobně. Naopak, ta vrstva bohatých, i když třeba někteří z nich verbálně stáli na straně Kristeros, tak třeba to téma, ta obrany víry, obrany církve jim v zásadě bylo, to neměli na srdci, že jo. Ti se tak báli třeba o svoje majetky, latifundy a podobně, jo. Takže tam byl jakýsi společný zájem, ale u těch Kristeros ten prvotní motiv skutečně to byla obrana víry, obrana katolického Mexika. A toto je důležitý poznatek, protože že setkáváme se občas od našich odpůrců že s tím, že ty novověké revoluce, že právě ten liberalismus a to všechno, že to je vlastně, že to je hnutí, které mělo právě podporu lidu. Že to vždycky bylo jako právě to spontánní lidové povstání proti těm feudálním a těm zpátečnickým představám a poměrům a podobně. Tak není to vůbec, a není to pravda ani v případě Mexika. Všechny tyto novověké revoluce byly dílem právě těch elit a skrytě působících sil, které jistě využívaly třeba nespokojenosti lidu, to ano, ale nikoli tak, že by se jednalo o nějaká spontánní povstání prostě proti nositelům tehdejším nositelům moci. V řadách Kristeros ovšem nebyli jenom sedláci a obyčejní lidé, ale dokonce i kněží. A v těch polních kněží bylo hodně, ale našli se i kněží, kteří se chopili zbraní. Bylo jich sice málo, ví se o 5, ale 2 z nich byli dokonce generálové a ti se účastnili třeba i přepadávání vlaků, těch federálních, když převáželi munici a podobně, že jo, tak se na to ti Kristeros zaměřili a přepadávali. Takže i klérus se tedy aktivně zapojil, patrně asi v rozporu tedy s tím, co je, ale říkám, je to malý počet, jo, naprostý většina těch kněží
činila to, co běžně kněz činí. To znamená, byli tam v pozici jaksi těch polních kaplanů. Biskupů na počátku Kristiády, těch mexických biskupů, bylo 38. Podporu tomu povstání dalo jen 7. 12 z nich bylo rezolutně proti a zbytek byli takový nečitelní. Si tak slinili vždycky prst, odkud to zrovna, jak ten vítr fouká, a do ničeho se nikdy moc nezapojovali. Prezident Calles v dubnu 1927 nařídil jejich deportaci. 35 biskupů uposlechlo a opustilo Mexiko, 3 zůstali v Mexiku, 2 biskupové z těchto 3 se skrývali na území svých diecézí, 3 pobývali po bytech a domech věřících v hlavním městě. V listopadu 1926 proběhlo setkání zástupců té ligy s arcibiskupem Floresem. Ti zástupci ligy se hájili před arcibiskupem, říkali, kostky jsou vrženy, teď už těžko můžeme, jinak bychom všechno prohráli, že všechno, co jsme do toho vložili, tak by přišlo vniveč. A kdyby se biskupové postavili proti tomu povstání, tak by to podrylo jejich autoritu, že? Ta liga, zástupci té ligy požadovali uznání morální oprávněnosti toho povstání, žádali vyslání polních kaplanů, dosáhli toho, že arcibiskup nakonec uznal oprávněnost ozbrojeného boje za předpokladu, že jsou tedy vyčerpány všechny dostupné pokojné prostředky. Ovšem kaplany nedodal. Na druhou stranu prohlásil, že kněžím nebude v té podpoře bránit. Také jim ovšem sdělil, že finančně je nijak nepodpoří. Ani nevyzve on, ani ostatní biskupové ke sbírce. Když už jsme u těch peněz, peníze se většinou scháněly tedy v zahraničí. Něco se sehnalo mezi katolíky ve Spojených státech, finančně podpořilo všem pouze jediný americký biskup. A to částkou $100. To i my jsme tady vybrali několikanásobně víc, než na podporu Cristeros mezi americkými biskupy. Peníze zpravidla pak tedy získávali v průběhu Kristiády z daní, ale velmi nízkých, tedy, které byly odváděny z území, nad nimi získali kontrolu. No a pak právě z toho zmíněného přepadávání vlaků, státních úřadů a podobně. Co ti Cristeros vlastně byli zač? Typologicky. Samozřejmě byli to katolíci. To na prvním místě. A ten motiv, proč šli tedy bojovat, ten s tím bezprostředně souvisí. Katolické Mexiko. Ovšem nebyli to žádní tedy, na druhou stranu, byli to katolíci, ale nebyli to žádní andělé, takže se tam samozřejmě občas také vyskytovali, zvláště v době, že kdy každá válka je spojena, jak tu zmiňoval otec Tomáš, že jo, se zlem a s velkým pokušením, že jo, ke konání prostě nějakých činů, které by člověk za jiných okolností nekonal a podobně, takže doba taky velkého stresu. Takže třeba konkrétně jeden problém, se kterým Cristeros velmi bojovali, byl alkohol třeba. Takže vůdci třeba museli občas vyhlásit nějakou prohibici a podobně. Občas se taky nějaký ten bojovník Kristův zapomněl s nějakou cizí ženou, za to ale byly aplikovány poměrně přísné tresty. A pokud by došlo k tomu, že v případě vítězství by se někdo dopustil znásilnění, tak za to byl trest smrti. Což srovnejme s morálkou těch federálních sil, které toto běžně prováděly a považovali to víceméně za jakýsi motiv prostě k tomu, aby vůbec například dezerce z federální armády byla obrovská.
Mimo jiné právě asi i proto, že byla víceméně tam ten morální rozklad, nebo ta úroveň morální právě těch federálních sil byla prostě mnohem níž než na straně těch Kristeros, kde teda dezerce nebyly, že? Tam ty ztráty opravdu byly dané tím, že padly v boji. Naopak jejich počty vzrůstaly. Vzhledem k tomu, že měli méně palných zbraní, často i horší kvality, tak si osvojovali i jiné způsoby boje, v nichž měli jednoznačnou převahu nad těmi vládními silami. A to byl většinou boj zblízka. Byli velice obratní co do užívání třeba nožů a různých mačet a podobně. Jo? Čili to byla skutečná válka, jak si to, že dneska už si to málo kdo umí třeba představit, že dneska letí letadlo a vysype někde prostě na nějaký území, že jo, nějaký bomby a není tam ten lidský vůbec aspekt, že jo, toho prolévání krve a podobně. Toto ti Kristeros teda s tím žili ve dne v noci. V bojích zemřelo na asi 60 000 federálních sil, vojáků, a asi 40 000 Kristeros. Takže padlo víc těch vládních než těch katolíků. Zbožnost jejich byla hluboká a upřímná. Bojovali za práva boží, nikoli za svou slávu, za dobytí území, peněz a podobně. Jsou záběry toho, jak společně zpívají duchovní písně. Pravidlem byla společná modlitba růžence, denně. Před bitvou byli vyzýváni, aby vzbudili úkon kajícnosti. Zpěvy žalmů, kolektivní zvolání Viva Cristo Rei, Viva la Virgen de Guadalupe. S tím na rtech šli do boje. Ačkoliv to byli povstalci, nebyli to revolucionáři. Oni naopak odmítali revoluci. Sami sebe chápali jako odpůrci revoluce, jako kontrarevolucionáře, usilující o znovu nastolení spravedlivého křesťanského řádu v Mexiku ve společnosti. Velmi zajímavou kapitolu v La Cristiádě hrají ženy. Což je zajímavé i z hlediska toho, že od té společnosti hispánské, španělské, mexické, že se zpravidla říká, to je mačistická kultura, že tam si žena jako ani nevrzne, ovšem rozhodují muži. Tak tady ženy vrzaly o 106. A teď nemyslím jenom matky hrdé na svoje muže a syny, které sami aktivně vysílali do těch bojů. Ale oni sami se do těch bojů aktivně zapojili. Ti dějepisci Kristiády píší zpravidla pokud jde o počty, asi o 25 000 ženách, které se nějak aktivně zapojily do toho povstání. Mělo to souhrnný název Brigády svaté Jany z Arku, se jmenovaly. Byly to většinou svobodné ženy ve věku 15 až 25, 30 let, opět většinou z venkova nebo dělnice z měst, podobně. Každá brigáda měla asi 650 členek. Ta jejich služba primárně nebyla na frontě, tedy se zbraní v ruce, ale v zajišťování střeliva a zbraní. Byly v tom nesmírně obratné. Právě oni dokázali, třeba pořádali fiktivní taneční pro ty federální vojáky, jo, tancovačky a podobně. Jo. Pak je třeba spili do němoty, okradli je o všechno. Ale nikdy se jich jako nedotkli, jo, nešlo tam nikdy o to nikdy, ale uměli to, prostě to uměli. Ale většinou to byly ošetřovatelky, že starali se o ty polní špitály, šili oděvy, jo, kuchařky, podobně, ale vydávali noviny třeba, jo, pamflety, letáky, to všechno bylo v rukou žen, jo, těch brigád svaté Jany z Arku. A pokud to bylo nutné, tak sáhli i po zbraní. Ano, byly ozbrojené. Ano, tady zrovna ší a dost možná tam je i nějaká fotografie s těma mušketama, nebo s nějakou s těmi zbraněmi.
Ostatně já už jsem zmiňoval toho schismatického patriarchu Pereze, ten právě zemřel proboden ženou z brigády, Přímá akce se jmenovala ta brigáda. Takhle zemřel schismatický patriarcha. Takže sečteno, podtrženo, ano, to jsou členky jedné z brigád. Kristeros získávali měsíc po měsíci stále větší převahu. Počátkem roku 1929 se zdálo, že federální síly budou poraženy. Téměř ve všech státech, kde to povstání probíhalo, tak už měli většinu území Kristeros dobyto. A výpady těch federálních sil byly z valné většiny neúspěšné. Toho se všem velmi obávali právě už vícekrát zmíněné Spojené státy, které pověřili svého velvyslance, teď už měli tedy velvyslance, Dwighta Morrowa, aby inicioval počátek jednání mezi všemi stranami konfliktu, tedy vládou, kristery i biskupy. V té souvislosti je důležité zmínit, jaký byl postoj svatého stolce. Tehdy byl papežem Pius XI., který Kristeros nikdy otevřeně nepodpořil, ani je však neodsoudil. On vydal celkem 3 encykliky o situaci v Mexiku, a které jistě ty první 2 byly vzpruhou pro ty mexické katolíky, bojovníky. Ta 3. encyklika vychází v době, kdy už víceméně z té encykliky vyplývá vůle papeže, aby se katolíci v Mexiku opět aby nevolili tento prostředek sebeobrany. Ale já se ještě k tomu dostanu, protože ještě vlastně nejsme ani na konci té kristiády. Takže nicméně v těch encyklikách jednoznačně odsoudil tu proticírkevní politiku a povzbuzuje Mexičany k té věrnosti, víře a k tomu odporu. Biskupové v tomto jednání se zavázali k tomu, že obnoví řádný církevní život. To znamená bohoslužby, vysluhování svátostí, a vláda nebude uplatňovat ty proticírkevní články ústavy z roku 1917. Nicméně formálně je nezruší, ale nebude je uplatňovat. Tak zněla ta dohoda. Dohoda byla podepsána. Právě velkou roli tam hrál ten americký velvyslanec. Zatímco mexičtí biskupové svůj slib splnili a opravdu zase jakoby ten řádný církevní život, nebo zase z jejich strany k němu vytvořili podmínky, tak o splnění těch slibů ze strany vlády nemůže být ani řeč. Kristeros se obávali, že ta dohoda nebude naplněna. Oni tušili, že budou zrazeni. Jejich vedení té ligy na obranu náboženské svobody psalo papeži, žádali ho o intervenci, ale na tuto žádost nikdy nepřišla odpověď. Takže nakonec 21. června 1929 ta dohoda byla podepsána a biskupové přikázali kristerům, aby složili zbraně. A pokud neuposlechnou, tak na ně budou uvaleny církevní tresty. A Kristeros uposlechli. Ne všichni, ale valná většina z nich uposlechla. Respektive v tuto chvíli uposlechli téměř všichni. A jaká byla odměna za ten jejich úkon poslušnosti? Jen necelé 2 týdny po podepsání dohody byl kněz
Pedroza exemplárně zastřelen a v následujících 5 letech bylo dopadeno a zastřeleno na dalších 5000 Kristeros, kteří se museli skrývat, všichni, kdo byli v té aktivní, se účastnili těch bojů, tak na ně byly vydávány zatykače, takže se museli skrývat, byli po celém Mexiku vyhledáváni státem a pokud byli dopadeni, tak byli popravováni. Biskupové a ani Řím na jejich obranu už nevystoupili. Naopak, jak jsem říkal, vyhlásili automatickou exkomunikaci nad každým, kdo by v tom ozbrojeném boji pokračoval. Navzdory tomu povstalo nových asi 7500 Kristerů, kteří mimo jiné zprovodili ze světa na 100 učitelů sexuální výchovy a ateismu. Což je zajímavé, že to skutečně ta Kalesova vláda z hlediska dějin sexuální revoluce, protože i ta je součástí té revoluce s velkým R, jak jsme o ní hovořili na začátku, že tam, kde se skutečně prosadí ty základní ideje, tak spolu s tím jde, a on to je v podstatě takový katalyzátor, je to potom i prostředek politické kontroly, to sexuální libertinství, ta uvolněnost, že, těch sexuálních mravů v této oblasti 6. božího přikázání. A tyto zednářské vlády zakázaly tedy katolíkům a kněžím působit ve školách, ale za to aktivně prosazovali jak tedy ateistickou výchovu, tak také tam byly i přímo hodiny té sexuální výchovy. Ale tehdy to nebylo tak snadné jako dnes, bylo to poměrně riskantní, jak vidíme, že ne každý učitel to taky ve zdraví přežil. Do roku 1935 se protikatolická politika vlády ještě vystupňovala. Většina země, většina Mexika byla bez kněží. V roce 1935 mělo na území celého Mexika, považte, jak je to obrovská země, jen 334 kněží. Ve 13 státech federace byly zavřeny všechny kostely, byly přejmenovány ulice a místa s náboženskými jmény. Teď nemluvíme o vládě Kalese, o době Kristiády, ale o době, kdy mělo platit to příměří podepsané v roce 1929. Bylo dokonce zakázáno na veřejnosti používat španělské adios s Bohem. Byly uzavřeny všechny kněžské semináře. Ta situace se mění k lepšímu až po roce 1937, a to jenom velmi zvolna. Kněží třeba zase se směli obléknout do kněžského, jestli se nepletu, snad až v 80. letech 20. století. A ta situace se ještě více potom uvolnila po nástupu Vincenta Foxe, který, řekněme, reprezentoval jako tu konzervativnější část, ale pořád, pokud se podíváme třeba na mexický tisk a intelektuální elity, tak to je pořád velmi proticírkevní. A ta situace není tak vyhrocená, jako byla v těch 20. 30. letech. Ale patrně i proto, že totiž ta pokoncilní církev, a to nejen v Mexiku, že, tak nepředstavuje pro ty liberálně sekularistické režimy vlastně žádné velké nebezpečí. Že? Takže proč také bojovat proti takovému nepříteli, který v podstatě sám ani neví, že ten jeho protivník je vlastně nepřítelem. Že dneska víceméně se vede, že jo, vzájemně obohacující dialog, všichni, že jo, mezi sebou, že jo, takže dneska už vlastně nepohlíží katolíci jakoby na svět kolem tou optikou protivníka. Že? Já teď nemyslím nutně, že bychom se měli každého člověka, který není katolíkem, považovat za svého protivníka. Já teď mluvím o těch ideologiích. A to jsou ideologie, které jsou nepřátelské katolické víře, zjevenému pravému náboženství. A tam, kde ustupuje katolická strana, tam se natlačí falešné náboženství, falešná ideologie.
Pokud jde o literární zpracování této epizody mexických dějin nebo církevních dějin, doporučuju, když nedoporučuju všechno, co napsal, ale tato kniha je mimořádně pěkná, kniha od Grahama Greena, Moc a sláva. Příběh jednoho z mexických kněží, není to žádný velký hrdina, v podstatě je to takový spíš takový clericus vagus, a to nejen z hlediska jako církevního práva, ale tak nějak, co si pod tím vagus si lze všechno představit, ale je to krásný příběh, skutečně o věrnosti i jako nehodného kněze. Když bych to měl nějak shrnout, v čem je vlastně celý ten příběh Kristeru pro nás inspirací? No, není to tím, že by o to společenské království Ježíše Krista, že bychom o ně měli usilovat násilnými prostředky, vojensky nebo s používáním zbraní. To dobře víme, nebo jen toto je nám zřejmé, že k tomu, aby nad společností Kristus panoval, tak je zapotřebí, aby skutečně ta společnost byla katolická, čili ta obnova musí přijít zevnitř, konverzí, obrácením, nikoli z vrchu politicky, mocensky, vojensky, násilím, podobně. Ale tento příběh je nám inspirací protože to povstání Kristerů nás vede k tomu, že si uvědomujeme, že ten život zde na zemi je boj. Že to je duchovní boj. A že přestaneme-li bojovat, tak už jenom tím ten nepřítel získává tu převahu. Pokaždé, když tak jako umdlíváme a jako, že se stává, nebo s tím každý z nás prostě bojuje, tak tím už vlastně dochází, tím ten nepřítel dobývá postupně to území, které má patřit Kristu králi. A to patří jak v životě jednotlivé duše, tak i v životě celé společnosti. Dále ten příběh těch Kristerů strhává tu falešnou masku, tu fasádu té tolerance z tváře toho sekularistického režimu. Na tom si právě můžeme dobře uvědomit, co ta hesla, tak jako v té francouzské revoluci, svoboda, volnost, rovnost, bratrství, všechny ty moderní svobody, že ve skutečnosti v sobě obsahují právě tento ostrý protikatolický boj. A to bez ohledu na to, zda ten režim, tak jako v případě Mexika, je přímo jaksi řízen svobodnými zednáři, nebo nacisty, komunisty. Všechny tyto pohanské sekularistické režimy mají toto právě společného. Hledejme taky inspiraci pro náš vlastní osobní život u konkrétních osob. Je celá řada nádherných, úžasných příběhů těch jednotlivých bojovníků Kristových. Já tu zmíním jednoho, alespoň jednoho, který je zajímavý už i tím, že to není dospělý člověk, ale že to je chlapec. Blahoslavený José Luis Sánchez del Río, jehož dva starší bratři byli také kristeři, a on si nakonec na svých rodičích také vyvzdoroval. On měl obrovskou touhu zemřít pro Krista a přesvědčil své rodiče tedy, že se vydá za svými bratry. A velmi statečně vypomáhal svým starším bojovníkům, spolubojovníkům, byl výborný jezdec na koni, účastnil se těch různých bojů, nakonec byl zajat, uvězněn v kostele, shodou okolností v kostele, který tedy dobili ty vládní síly. Shodou okolností to byl kostel, kde on byl pokřtěn a zde byl držen ve vězení. A zde napsal mimo jiné také před svojí popravou 2 krásné dopisy, které
díky doktoru Zahradníkovi vyšly v tom 4. čísle roč 2007 v Tedeu, kde se také dočtete o tom příběhu známého kněze Miguela Pro, který sice se neúčastnil přímo Kristiády, ale zemřel vlastně mučenickou smrtí v souvislosti s ní. Ale teď k tomu chlapci. Čili malý José Luis Sánchez del Rio píše 6. února 1928 z vězení dopis matce. Moje drahá maminko, v dnešní bitvě jsem byl zajat. Myslím si, maminko, že brzy půjdu na smrt, ale to nevadí. Odevzdej se do vůle Boží. Umírám velice spokojen, protože až do konce se trvám na straně Boží. Netrap se nad mou smrtí, protože mě to působí bolest. Spíše řekni oběma mým bratřím, ať následují příkladu svého nejmenšího bratra a ty plň Boží vůli. Buď statečná a spolu s požehnáním mého otce i ty mi dej své požehnání. Pozdravuj ode mě naposledy všechny a přijmi nakonec láskyplné pozdravy od tvého syna, který tě tolik miluje a přál by si tě, dříve než zemře, vidět. A druhý dopis, který byl zachován, který se dostal z toho vězení do rukou jeho tety. Drahá teto, jsem odsouzen k smrti. V 8:30 večer přijde chvíle, kterou jsem si tolik přál. Děkuji ti za všechny laskavosti, které jsi mě udělala, ty i Magdaléna. Necítím se schopen toho, abych napsal své maminečce. Buď tak laskava a mé mamince i Marii napiš ty. Řekni Magdaléně, že se mi podařilo dosáhnout toho, že mě dovolili, abych se s ní naposledy viděl. Doufám, že se nebude zdráhat před mou mučednickou smrtí přijít a přinést mi svaté přijímání. Pozdravuj ode mě všechny a přijmi jako vždycky i teď nakonec láskyplné pozdravy od tvého synovce, který tě moc miluje. Kristus vítězí, Kristus králuje, Kristus nade vše a s ním Panna Maria Guadalupská. Podepsán José Sánchez del Rio, který zemřel při obraně víry. A ten večer ho vyvedli z kostela, přivedli ho do kasáren. Tam mu skutečně ta teta Magdaléna přinesla svaté přijímání jako viatikum. V 11 hodin večer byl pak ještě s jedním 7letým a 9letým chlapcem popraven. A teď, Karle, jestli teda by si pustil na závěr takový krátký dokument. Děkuju moc taky Karlovi, že ho přeložil z angličtiny, takže ho budeme mít s českými titulky. Je to dokument rozhovorů s několika pamětníky těch bojů, s několika Cristeros. Era que quería quitar todo lo bueno, tumbar templos, matar padres. Porfirio Elías, cállese, con su chingada madre que hizo eso. Dios nos tenía que, que proteger, porque andábamos peleando por su gloria, porque querían calles acabar con el cristianismo. Por eso hizo esa revolución.
vamos a echar el golpe a lutar con las calles. Y agárrate. Michoacán, Jalisco y Guanajuato al mismo tiempo se levantaron en armas a contra del gobierno, bandidos sin vergüenza. Dejándole con mi Madre Santísima y mi Padre Dios en las almas 3 años. 3 años. Hoy y lo soy hasta que Dios, mi Madre Santísima, me recoja mi alma. Que ya no asiste en la tierra, dejaré de ser cristero. Alfonso González Gálvez. Si usted era cristero. Seguro, de corazón. Yo deseaba morir peleando. Yo nunca conocí el miedo, así, nunca conocí el miedo. Era muy bonita esa revolución. Digo, fue muy bonita para uno. Cruel para los enemigos. Rosendo Anaya Navarrete. ¿Y cuántos años tenía durante los tiempos de los cristeros? 17 años. Yo les llevaba en el aparejo zapatos, calzones, porque no había pantalones, cuaraches, lo que les mandaban, ¿entiendes? Nomás cuidándome del gobierno. Santiago Herrera. Era para el gobierno, ¿no? Sí. Subíamos ahí para el cerro, sí. Cuando se echaban encima los cristeros, pues peleaba la gente. Era un ejército, entonces el gobierno era muy asesino. Colgaban hasta gente inocente. Y en México hay 2 muros de palo donde fusilaban a la gente en ese tiempo. Aquí hubo muchas manifestaciones de ellos. Aquí. Ya te digo, hubo 7, 8 agarres aquí duros. Sí. Que duramos 3, 4 días peleando, duro, sin comer nada. Es el tiempo que la gente no tiene miedo. Viva Cristo Rey. Y muere el Supremo Gobierno. En Tepalcatepec fue una guerra muy dura. Tirada como una granizada, hagan de cuenta así de balas. Las balas no nos hacían nada. Porque la Santísima Virgen, esa defiende a uno del enemigo malo. Murió mucho gobierno murió. Quedó uno solo del gobierno. Me llevé el rifle de él. Cuando me fui chico, ¿no? Yo tenía 16 tenía yo. Me llevé el rifle. Les dio un gusto a todos porque me fui con el rifle. Y recogimos el campo. Un arma nuevecita traía. Había un horrible que le decían rémitos de un tiro, retrocargas. Nos armamos bien.
ahí en el Talayote, hubo otro agarre. Dios me dio la enseña de combatir aquí en un cerrito que está aquí yendo para Guadalajara, aquí adelante, que dicen el Talayote. Era mucho gobierno, no creo que eran 40, 50, cerca de 1000. La Santísima Virgen nos cuidaba mucho. Deseaba yo tener alas para volar sobre ellos. Como 25, 30 metros, agarrarnos a balazos. De más de 100 y tantos hombres de gobierno y no habíamos hecho nada. Bendito sea Dios. Éramos 80. 80. Eso llevaba el general, 80 hombres. Y de gobierno eran como 10,000 hombres. Cuando estábamos peleando, había una alabanza que decían, palabras de Dios y de la Santísima Virgen, que son los poderosos de todo el mundo. La Virgen María es nuestra poder toda y nuestra defensora, pues no hay que temer. Vencerá todo el demonio gritando, ¡viva Cristo Rey! Vencerá todo el demonio gritando, ¡viva Cristo Rey! Soldados de Cristo, sigamos la bandera que la cruz enseña, el ejército de Dios. Sigamos la bandera gritando, ¡viva Cristo Rey! Diario, viva Cristo Rey, Nuestra Señora Virgen de Guadalupe. Y los soldados de Cristo no han de ser mentidos, era un grito. Y viva Cristo Rey, Nuestra Señora Virgen de Guadalupe. Y sentíamos un valor increíble, así, increíble. Casi no moríamos ni uno y de ellos acabábamos. En cambio acabábamos con ellos casi con todos. Se iban a voltear 5 generales, viendo pues que no lo hacían. Cuando entraban a combatir, cuando morían, veían algo de arriba, de las manos de Dios. Entonces, se iban a voltear 5 generales del calle, nomás que eran disciplinados, y le dijeron, no es justo que por el capricho de un hombre nos estemos acabando todo el ejército. Cuando combatimos, cuando morimos, y de ellos no muere nadie, qué casualidad. Y nos vamos a voltear nosotros. No, no hagan eso, Vizcaya será vivo. Les dimos duro. Mataron soldados, cállate la boca. Con 10,000 hombres. Si dejaron que se metiera el pueblo, allí se acabó todo. Ya no pudo caer con nosotros. El jefe
de la parroquia, sí, al entrar de allí para allá, ahí mataron 27 compañeros. ¿Y usted los conocía? Andábamos juntos. Eso los trajeron acá, cuando los trajeron acá a este lado, se los sacaron de la cueva. Les metieron los cabrones del gobierno, les animaron con pacas de puya y le dieron juego y tuvieron que entregarse, ya se ahogaban. Los trajeron aquí prisioneros y ahí en el atrio del templo los fusilaron. Y cayó un tormento, lavó la sangre, se puso el cielo colorado. Eso lo vimos todos aquí en Hawái. Y a un hermano chiquillo, hermano del general, se llamaba José Luis Sánchez del Río. ¿Sabes dónde lo agarraron? Sí, ¿dónde? Ahí en la loma del medio, en la bajada para allá. Él le dijo al general, sí, tenga mi caballo. Okay. Y el gobierno los iba rodeando. General, tenga mi caballo. Váyase porque, muchachos, pero te van a matar, no le hace. Sirve más usted que yo. Y ahí lo descalzaron, mira. En la tarde lo vimos todos. Lo vieron. Los que le rompieron los pies, sí, fue Federico el Borrego y la Guada. Era caramba la Guada, sí. Y lo hicieron ir así con sus pies rompidos y descalzos hasta el Camposanto. Ahí estaban tan camuchín grande y lo recargaron y ahí fusilaron. No, esa cristiana era una cosa chula. Y casi el puro valor que Dios nos llevaba, el celo, porque no nos quitaran a Cristo de México.